Krásný dobrý večer, dámy a pánové. Před chvíličkou jsem přiběhl, dosedl jsem a hned jsem běžel k monitoru, tak abych splnil svoje předsevzetí, že vám dnes nabídnu živé vysílání, ve kterém bych se chtěl věnovat zejména té návštěvě, s kterou jsem dnes měl tu čest absolvovat, kdy mě pozval na maďarské velvyslanectví ministr zahraničí Maďarské republiky pan Péter Szijjártó. A musím říct, že ta návštěva byla extrémně příjemná, milá a já se k ní ještě dostanu, protože si myslím, že tam padla spousta zajímavých věcí, které byste prostě měli znát a měli byste o nich vědět. Ještě předtím, než ale se pustím právě do rozboru toho, co jsme společně probírali, tak bych vás chtěl moc poprosit, jestli byste opět nazdíleli tohle video přes všechny možné kanály, poslali je přes WhatsApp, přes Messenger, přes cokoliv, přes mail, cokoliv, co můžete, aby se dostalo tohle vysílání k co největšímu počtu uší a očí. A to z toho důvodu, že v podstatě v současné době Facebook opravdu uplatňuje tak jako před každou demonstrací velmi tvrdý shadow ban. To znamená, že mi mnoho a mnoho z vás píše, že vlastně nevidíte ty moje příspěvky, že nejste, na vás na ně Facebook neupozorňuje a že je musíte vlastně dohledávat a tak dále a tak dále. Takže evidentně prostě se to někomu nehodí úplně do krámu a snaží se omezovat naše dosahy, jak jenom to jde. A já bych vás chtěl moc požádat, jestli bychom to společně zkusili vyvážit právě tím sdílením a tím, aby se dostalo tohle video k co největšímu počtu občanů České republiky a třeba i do zahraničí, protože víme, že nás sledují lidé právě i v zahraničí. Ještě než se pustím na tu návštěvu, tak bych chtěl říct, že možná jste si všimli včera na Seznamu velká zpráva, docela dlouhou dobu to tam bylo jako hlavní zpráva, Seznam zpráv, že Karel Jelínek, což je advokátní kolega někde z Karlových Varů, tak byl potrestán kárným senátem advokátní komory půlročním zákazem činnosti za to, že mě nazýval Führerem, že psal Heil Reichl a podobné věci. Já myslím, že je dobře, že kárný senát advokátní komory, přestože v mnoha ohledech jsme dostáváme do určitých sporů, tak ale v tomhle případě podle mého názoru rozhodl správně, protože etický kodex advokáta zcela jednoznačně zakazuje to, aby se advokáti napadali navzájem. Myslím, že každý, kdo má nějaké věcné argumenty, může argumentovat věcně. Pan kolega Jelínek nikdy neargumentoval věcně, pan kolega Jelínek se vždy uchyloval právě k těmto nálepkám naprosto nesmyslným a snažil se v podstatě argumentací ad hominem nějakým způsobem poškozovat moje jméno. Já jsem se k tomu dostal zprostředkovaně, on napsal na svůj Twitter, že ho sleduju, nesleduju, mě to poslali jenom lidé a v podstatě přátelé mě poslali přímo výpisy toho, co on tam píše, tak jsem to jenom vzal a poslal na advokátní komoru a to ne z toho důvodu, že bych chtěl nějak trestat tvrdě pana Jelínka, já opravdu ani ho neznám a v celku je mi jedno, co si myslí. Ale bylo to důležité z jiného hlediska, to, aby prostě nedocházelo k těmto nevybíravým útokům, protože to je přesně to, co rozděluje naši společnost, když nemáte žádné věcné argumenty a v podstatě používáte pouze a jenom urážky, hloupé prostě příměry, které nemají vůbec nic společného s realitou. Takže z tohoto důvodu jsem rád, že advokátní komora jasně řekla, že jsou určité mantinely, které nelze překročit a že skutečně jak si advokáti by na sebe navzájem neměli útočit tím, že se nazývají Führer nebo používají pozdravy Heil a podobné dětinské nesmysly. Mně to skutečně přijde prostě argumentace na úrovni žáka druhé třídy základní školy a to, že prostě ta advokátní komora tímhle způsobem rozhodla, považuji za správné, já jsem za to samozřejmě rád, protože to nejde ani o mě, já už těch urážek mám, ale spíše třeba o kolegy a o to, abychom si opravdu nastavili nějaká pravidla slušného chování, která by se neměla překračovat. Pan kolega Jelínek k tomu napsal na Twitter, že nás nepovažuje za advokáty s Janou Zvěrtek-Amplovou, tak já mu doporučuji, aby se podíval na cak.cz, Česká advokátní komora. Našel si moje jméno ve vyhledavači, moje číslo průkazu je 10224.
a může si ověřit, že jsem advokátem, že skutečně jsem zapsaným advokátem a to, že mě za ně nepovažuje, je hezké, ale bohužel jak si se to míjí s realitou. No a druhá věc je samozřejmě to jeho neustálé napadání, jak si přirovnávání k nějakému nacismu. Přitom já samozřejmě se netajím tím a dokonce to otevřeně říkám, že jsem člověk, který je tvrdě antinacisticky založený. A pokud pan Jelínek podporuje tvrdě Ukrajinu a nesouzní s mými názory, na což má plné právo, já mu to vůbec neberu, tak ale by si možná mohl zjistit, že jestli někdo se tady skutečně jaksi uchyluje k nějakému adorování nacistických kořenů, tak já to nejsem. Dokonce to není ani Rusko, ale je to Ukrajina zcela jednoznačně a jasně, která pojmenovává své ulice po nacistických pohlavárech a příslušnících jednotek SS. Tam je nacismus, takže jaksi v momentě, kdy já proti tomu bojuju, no tak logicky asi je naprostý nesmysl psát mi, že jsem Führer nebo psát něco, že Heil Reichl, když prostě naopak já jsem na přesně opačném protipólu. Takže příště bych panu kolegovi doporučoval, aby psal třeba Heil Zelensky, protože jsem přesvědčen, že bude mnohem blíže realitě a nad to Volodymyr Zelensky, pokud vím, není zapsán jako advokát u České advokátní komory a tudíž by mohl snáze jaksi se obejít bez nějakého kárného postihu. Říkám to samozřejmě s nadsázkou, ale v podstatě to gro je pravdivé, protože opravdu pokud dnes je v celé Evropě jakýkoliv stát, který se nedistancuje od nacismu a dokonce uctívá v podstatě minulost nacistickou, tak je to zcela jednoznačně Volodymyr Zelensky a jeho režim. Asi není tajemstvím, že ve Verchovné radě visí portrét Stěpana Bandery, který nejdřív dali na Twitter, pak ho rychle smazali, ale internet je v tomhle neúprostný, takže ten obraz můžete do dneška najít. Asi není tajemstvím a dával jsem tu mapku, kolik ulic jmenuje po Stěpanovi Banderovi nebo Romanovi Šuchevičovi, kolik tam mají soch, kolik tam mají muzeí. No a i to, že v městě Nikopol rozhodla rada o tom, že pojmenují ulici po Petru Diačenkovi, což byl prostě příslušník 14. divize, granátnické divize SS, nazývané první ukrajinská. Takže, pane kolego, budu rád, když se třeba někdy můžeme popovídat a říct si ty věci argumentačně věcně a nikoliv naprosto hloupě a dětinsky ad hominem. A já vám velmi rád vysvětlím, že pokud tady někdo se hlásí k nacismu, tak já to nejsem. Je to vámi obdivovaná Ukrajina, vámi obdivovaný Volodymyr Zelensky. Ten se hlásí k nacistickým kořenům a podle mého názoru by to měl být on, kdo by měl být za to zcela jednoznačně odsouzen a měli bychom odmítnout jakékoliv spojení s člověkem, který se k těmto kořenům hlásí. Tak jenom tolik můj komentář. Znovu říkám, já si tohle moc k srdci neberu, mě to tak celku jako prochází kolem mě. Ale když už mě to někdo poslal, tak jsem si říkal, že by to bylo dobré udělat to i pro kolegy a pro skutečně nějakou kultivaci toho veřejného prostoru, protože používat tyhle argumenty to opravdu je naprosto naivní a neobsahuje to žádný jakýkoliv věcný základ. Je to prostě jenom snaha někoho nálepkovat a bez jakýkoliv prostě podkladů, bez jakýchkoliv důkazů. A já jsem rád, že prostě tímhle způsobem se konečně ty věci začaly tříbit. Tak a teď pojďme k panu Siartovi. Budu ještě jednou rád, teď už tady máme hodně lidí, 1380, byt není nedělní vysílání. Tady jenom vidíte, že v podstatě v tuhle dobu v nedělním vysílání, kdy lidé očekávají to video, tak už máme třeba kolem 3000 sledujících, teď 1380. Tedy jinými slovy, velké části lidí, zhruba tak 50% se nezobrazuje upozornění na to, že vysílám. A v neděli oni si to najdou, protože už jsou na to zvyklí, ale jakmile v podstatě je to v nějakém čase, kdyby na to měl upozornit Facebook, že to vysílání je, tak nic takového se neděje. Takže budu moc rád ještě jednou za sdílení, moc si toho vážím, děkuju všem, kteří to komukoliv jakoliv pošlou. Tak. No a teď k té návštěvě na maďarském velvyslanectví. Víte, já jsem byl obrovsky potěšen, když mě kontaktoval velvyslanec Maďarské republiky pan Andráš Baráni,
S tím, že Maďarsko sleduje v podstatě naše příspěvky, moje příspěvky, že si velmi váží toho i celá vláda Viktora Orbána, že se zcela jednoznačně zastáváme jejich pozice a že s nimi souzníme programově i z hlediska vnímání světa, vnímání naší reality okolo nás. A že tudíž v podstatě si toho všiml i pan ministr Szijjártó a že by mě rád viděl v momentě, kdy sem přijede na návštěvu. To se stalo dnes a pan Baráni mě volal a domluvili jsme si tu návštěvu, která měla být vlastně pouhým pozdravením se, krátkým vyměněním pár slov. I to pro mě mělo samozřejmě obrovskou hodnotu. No ale když pan ministr Szijjártó přijel a teď jsme zjistili, že jsme oba dva velcí fanoušci fotbalu a prostě během 5 minut, co jsme se bavili, jsme si strašně vždycky sedli, tak pan Szijjártó řekl, pojď dál. A zasedli jsme si v takovém salonku a tam jsme se bavili téměř hodinu, což bylo úplně neplánované. Ale musím říct, že ten rozhovor byl nesmírně příjemný, přátelský. Řekl bych, že prostě se potkali dva lidi, kteří si na první dobrou sedli vzájemnou chemii a tím, že jsme měli asi podobný smysl pro humor, protože jsme se hodně i docela nasmáli v rámci toho rozhovoru. Byl to velmi neformální rozhovor, ale zároveň jsme probrali spoustu důležitých témat a musím říct, že tady pan Szijjártó je opravdu jaksi velká postava, velký státník. Už když prostě mě pozdravil a říkal, že sledují v Maďarsku velmi bedlivě to, jakým způsobem vlastně o nich píšu, jakým způsobem se vyjadřuju k tomu, co dělá maďarská vláda, a že v podstatě já jsem samozřejmě říkal, že bych chtěl vyřídit pozdrav i panu Orbánovi, mému velkému politickému vzoru, a on říkal, on ví, že jdu za vámi, on to sleduje a vyřizuje pozdravy také, takže pro mě to byla opravdu velká, velká pocta, já se tím vůbec netajím, protože jak Viktora Orbána, tak Petera Szijjártó považuji za velké státníky, považuji je za jedny z mála státníků, kteří v současné době vůbec vedou jakýkoliv evropský stát, jelikož jsou to lidé, kteří prostě stojí pevně za národními zájmy svých občanů a své vlastní země, kterou reprezentují. A to si myslím, že je správně a to si myslím, že prostě se vytratilo z mnoha zemí v Evropě jako takové a zejména se to tady vytratilo z České republiky, protože u nás tedy se pan Fiala, pan Lipavský a další rozhodně nestarají o české občany, ale starají se o to, co jim nadiktují z Bruselu, z Berlína či z Washingtonu. Bylo opravdu velmi podnětné se tam bavit o těch věcech. On mě vlastně informoval o tom zákonu, kdy v Maďarsku byly zastaveny dotace z Evropské unie za to, že přijali zákon o zákazu přístupu LGBTQ neziskovek do základních a středních škol a že zakázali v podstatě jakoukoliv LGBTQ propagandu pro osoby mladší 18 let. A přestože to je svrchovaná pravomoc každého členského státu, tak Evropská unie je naprosto v rozporu s jakýmkoliv právem se rozhodla jim zmrazit veškeré dotace. Já myslím, že to je jenom ukázka toho, kam jsme se dostali. A já jsem říkal panu Szijjártovi to, že ten vlastně ten svůj příklad, který už jsem často opakovali tady ve svém živém vysílání, že ta Evropská unie je jako dům o 27 bytech, a že v podstatě je v pořádku, když se bavíme o tom, jestli si opravíme společně střechu, nebo natřeme dveře, nebo uklidíme sklep, ale že prostě Evropská unie se změnila v to, že nám řekla, odevzdejte klíče od svých bytů a my budeme rozhodovat, kdo tam bude bydlet, my budeme přerozdělovat tady v rámci toho domu, kdo kde, v jakém bytě bude bydlet, my budeme určovat, co si máte myslet, co máte jíst a kdy si můžete pustit televizi. A jemu se to obrovsky líbilo, ten příklad, a říkal, že to bude rád používat. Takže jsme si tam vyměnili spoustu zajímavých podnětů, ale to, co bylo klíčové, já myslím, že on to řekl naprosto správně, on se ptal právě na to přijetí u nás toho zákona o manželství pro všechny, tak jsem mu vysvětloval, jakým způsobem to tady proběhlo. A on říkal tu krásnou věc, kterou prostě v Maďarsku zavedli a která podle mého názoru je naprosto správná. A to je to, že prostě sexuální výchova dětí má být do 18 let v rukou rodičů. Nikoli v školy, rodičů. Podle mého názoru prostě rodiče by měli seznamovat svoje děti s touto kapitolou a ne, že prostě necháme školy, aby jim tam vysvětovali, že je správné se rozhodovat, jestli jsou chlapeček nebo holčička a že jsou prostě různé orientace a tak dále a tak dále. Podle mého názoru má v tomhle Maďarsko naprostou pravdu, mělo by to být jednoznačně v rukou rodičů a je ostudou to, že Jan Lipavský
zvedl ruku pro to, aby Maďarsku byly za tento zákon zastaveny dotace. Já za sebe jasně říkám, že já bych nikoliv zvedal ruku pro to, aby Maďarsku byly zastaveny dotace, já bych zvedl ruku pro to, abychom stejný zákon zavedli u nás v České republice. My jsme ochránci tradiční rodiny, vždy za ní budeme bojovat za to, aby děti skutečně měly hlavní ten vliv na svůj sexuální dozrávání ze strany rodičů a nikoliv ze strany nějakých neziskovek, které si prostě z toho dělají kampaň. Jsme za to, aby manželství bylo svazkem jednoho muže a jedné ženy, nikoliv proto, že bychom někomu chtěli ubírat práva, ale protože jsme přesvědčeni, že právě svazek muže a ženy, který je jediným možným základem založení rodiny, by měl mít exkluzivní ochranu a měl by požívat exkluzivního postavení z hlediska právě názvu manželství. O tom jsme přesvědčeni a já jsem velmi rád, že jsme se na tom naprosto shodli. A já vám musím ukázat ten dárek ještě, než budu pokračovat dál, protože to je pro mě strašně zácná věc, kdy v podstatě pan Sijarto mě přivezl takhle originální dres, prostě ještě ten starý památný dres Ference Puškáše, což byl legendární fotbalista maďarská, největší legenda, něco jako náš Masopust nebo Nedvěd. A hráč, který hrál za Real Madrid a ve své době byl považován za nejlepšího fotbalistu světa, zcela jednoznačně. A já jsem moc rád, že jsme se tímhletím způsobem shodli a tady ještě musím další věci, které jsem dostal, protože to je opravdu úžasné. Tady právě vidíme ten obal na míč Ference Puškáše, pardon, já to ukážu. A tady je ten balón, se kterým se dříve hrálo, tak to vlastně to, jakým způsobem ten balón vypadal. Takže se můžete podívat, jaké krásné dárky jsme si dali. Já jsem samozřejmě také obdaroval, hned řeknu čím. Ono to teď, jak to mám zrcadlově, tak to nevidím, ale tady je právě podpis. Krásně Ference Puškáše, což mám z toho obrovský radost a myslím, že každý fanda fotbalu to musí ocenit, protože to je něco naprosto, naprosto úžasného. Nevím, co dostal pan Lipavský za dárek, jestli vůbec nějaký, ale každopádně já jsem velmi rád, že pan Sijarto nás tím způsobem ocenil, já si to obrovsky vážím. Já jsem panu Sijartovi dal sklenice, krásné sklenice, z sklárny Harachov, což je nejstarší česká sklárna a je to nejstarší sklárna, fungující sklárna na světě. Ta sklárna byla založena v roce 1712. Žádná sklárna, která byla založena před rokem 1712, už nefunguje. To znamená, že je to skutečně nejstarší fungující sklárna na světě. Její majitelem je pan František Novosad, který je, řekl bych, už dneska mým přítelem. My jsme se tam byli podívat přímo v těch sklárnách, nechal mě vyfouknout ty sklenici a tak dále. A je to člověk, který v podstatě v loni téměř uvažoval o tom, velmi vážně uvažoval o tom, že tu sklárnu zavře, protože ty ceny plynu byly pro něj naprosto likvidační. On sám mi říkal, že ho to stálo 22 milionů korun. 22 milionů korun, aby vůbec tu sklárnu udržel při životě. Náš klenot, který tady je od roku 1712 v Harachově. A právě proto jsem symbolicky chtěl dát panu Sijartovi sklenice, krásné sklenice z této sklárny, protože skutečně to jasně dokazuje to, že musíme stát za svými národními zájmy a že musíme chránit toto rodinné stříbro, kterým bezesporu ta sklárna v Harachově je. A to, že prostě tahle sklárna přežila nacisty, komunisty a málem nepřežila Fialu a nebýt prostě obrovské osobní statečnosti pana Novosada, tak ta sklárna prostě a jednoduše nepřežila. Tak myslím, že to jasně dokazuje, v jaké situaci v současné době jsme. Jestli tohle je proruský postoj, jestli se tady na nás dívají někdo z Forum 24 nebo Seznamu, tak si to klidně říkejte dál, mě to absolutně nezajímá. Já tvrdím, že vláda Petra Fialy prokazatelně demoluje české tradice, Českou republiku a ničí naši ekonomiku. A tvrdím to zcela otevřeně a jsem připraven to kdykoliv dokázat jakýmikoliv objektivně ověřitelnými fakty. A z tohoto pohledu prostě jenom ten symbol té sklárny, která přežila nikoliv díky Fialovi, protože jestli si pamatujete, jak říkali, nenecháme vás padnout, tak panu Novosadovi nikdo nepomohl. Nikdo nepomohl. On sám to musel ze své kapsy udržet. A řekněme si upřímně, kdo by vzal 22 milionů korun ze své kapsy a zadotoval za jeden rok provoz
svého podniku, protože ta sklárna bude vydělávat spoustu let a on říkal, že vlastně kvůli tomu nemohl rozšířit ten provoz na další pece, na což měl našetřeno a v podstatě všechny ty peníze musel investovat do toho, aby tu sklárnu udržel při životě. Tohle je, dámy a pánové, to, proč jdeme v sobotu na Václavské náměstí. Žádné Rusko, žádný Putin. Tohle je ten důvod. Já prostě odmítám to, abych dál přihlížel tomu, jak Petr Fiala ničí tohle rodinné stříbro. Ničí ty věci, které tady budovali naši předci po desítky a někdy stovky let. A jsem strašně moc rád, že jsem to panu Szijjártovi mohl tohle říct a ty skleničky mu symbolicky předat, protože to je symbol toho, kde se Česká republika v současné době nachází. A já pevně doufám, že už v takové situaci se dál prostě nebudeme bořit a propadat tím bahnem a že skutečně s tím začneme něco dělat. Protože jinak ta česká ekonomika skončí prahbíně. Představa, že se nadechneme to, co nám pan Fiala tady říká už 2 roky, že teď už bude lépe. Já nevím, jestli už je vám lépe. Nesleduju to kolem sebe, když se bavím s lidmi. Mně to připadá, že nám je čím dál tím víc hůře. Že celá ta ekonomika jde dolů vodou a že nás ještě teprve to nejhorší čeká. To není strašení, to je fakt. Prostě od 1. března tohoto roku se nikomu v České republice nevyplatí finančně produkovat elektřinu z uhlí. Uhelné elektrárny jsou ve ztrátě, všechny. A kdyby neměli hedže, tak prostě skončí už teď, protože mají hedže, tak skončí příští rok. V tu chvíli namísto toho, abychom elektřinu exportovali, začneme importovat a začne obrovský problém. Tenhle proces už je téměř nezastavitelný. Zejména je nezastavitelný v případě, že bude dál vládnout Petr Fiala, protože ten se proti Green Dealu v žádném případě nevzbouří. Fascinuje mě, když zemědělci říkají, někteří zemědělci, ne všichni, a já mám rád ty, kteří jsou stateční, a mimochodem v sobotu tam také budeme zemědělci mít, když říkají někteří, že jsou proti Green Dealu, ale nejsou proti vládě Petra Fialy. A to jsou spojené nádoby, dámy a pánové. Myslíte, opravdu někdo je tady toho názoru, že Petr Fiala půjede do Bruselu a řekne, my už nebudeme plnit Green Deal? My nebudeme platit emisní povolenky? No tak, jestli si to někdo myslí, tak mu přeju krásné snění, ale nic takového se nestane. Prostě pokud nechcete Green Deal, tak musíte usilovat o demisi vlády Petra Fialy. Nic mezi tím neexistuje. Zcela jednoznačně. No a pan Szijjártó si rád tenhle příběh poslechl a my jsme se právě bavili o tom, kam vede budoucnost střední Evropy. Pan Szijjártó zopakoval to, že prioritou Maďarska je udržet Evropskou unii, nikoli z ní odcházet, že v podstatě by Evropská unie se měla vrátit do toho stavu, kdy to byla spolupráce suverénních států, kterým nikdo nezasahoval do toho, co si dělají sami na svém území, ale v podstatě spolupracovali na ekonomické bázi, což bylo prospěšné pro všechny. Takový je postoj Maďarska. Věřte mi, že to není proto, že se pan Szijjártó nebo pan Orbán bojí úředníků z Bruselu nebo paní von der Leyenové. Představa, že se Orbán jaksi pokloní von der Leyenové, je naprosto naivní. Maďaři si uvědomují, že je to dobře pro celou Evropu spolupracovat, ale za určitých podmínek. Na druhou stranu já jsem panu Szijjártovi řekl, že každý správný manažer velké firmy doufá v to nejlepší, ale je připraven na všechny varianty. A je připraven i na tu nejhorší variantu. A to samozřejmě může být i to, že se Evropská unie nekontrolovaně rozpadne, což by mělo obrovské ekonomické implikace samozřejmě pro všechny členské státy. To je potřeba si jasně říct. No a Viktor Orbán už před nějakým časem založil něco, čemu se říká Svaz suverenistů, Corporation of Sovereign States anglicky, do kterého přizval Slovensko, Rakousko a Srbsko. Tedy tuhle novou entitu nadnárodní uskupení Svaz suverénních států tvoří Slovensko, Maďarsko, Rakousko a Srbsko. A já jsem, dámy a pánové, přesvědčen, že tam je i místo České republiky. A my v tuhletu chvíli musíme zcela jednoznačně před tou křižovatkou, před kterou se nacházíme, udělat rozhodnutí. Nelze jít dál oběma směry. Nelze. Nelze na jednu stranu se přimykat k Německu a k Bruselu a poslouchat, jak poslušný pudlík všechny jejich příkazy a nápady, které vymyslí, jeden je horší než druhý. A na druhou stranu čekat, že nás někdo někde bude vítat s otevřenou náručí
a že v momentě, kdy prostě se něco rozpadne, že nás velmi rychle vezmou k sobě a že nás zachrání. Ne, teď je ten čas, kdy se láme chleba, teď je ten okamžik, kdy my se musíme rozhodnout, jestli chceme jít nadále, co by přílepek Německa a Francie, jejich ekonomická kolonie, anebo, dámy a pánové, jestli chceme jít a vstoupit do tohoto svazu suverénních států, který založil Viktor Orbán. Asi není třeba připomínat, že já jsem pro druhou variantu, protože naše strana PRO má tohle ve svém programu. Naše strana PRO je zcela jednoznačně zastáncem toho, abychom společně s těmito státy budovali vlastní cestu, vlastní středoevropskou cestu. Ano, já otevřeně říkám, že nepatříme na západ, a já říkám otevřeně, že nepatříme na východ. My jsme se v tomhle s panem ministrem zahraničí Szijjártem naprosto shodli. Naprosto do puntíku jsme se shodli, že tohle je ta správná cesta, kde by tyhle státy, které prostě tradičně tvoří střední Evropu, společně se Srbskem, který je spíš jeho evropský stát, ale má k nám velmi blízko, by měli uzavřít velmi úzký vztah a začít velmi úzce kooperovat, aby vytvořili protiváhu proti Německu, Francii a dalším státem západní Evropy, které dnes z mého pohledu zcela vykolejily z toho, co by měla tradiční Evropa představovat. A já jsem připraven tohle zrealizovat. Říkám to zcela otevřeně. Podle mého názoru je to správná cesta pro Českou republiku. A je na vás, dámy a pánové, abyste si teď v tuto chvíli vybrali, jestli chcete dál jít s Fialou, nebo jestli chcete nějakou kosmetickou změnu, kterou představuje i mnoho stran, které vám tady budou krásně vyprávět o tom, jak Fiala to dělá špatně. A nebo jestli se chcete opravdu rozhodnout pro tu zásadní změnu a jít s námi a jít zcela otevřeně cestou spolupráce v rámci střední Evropy. My se za to vůbec nestydíme a já se za to nebudu nikomu omlouvat. Jsem připraven kdykoliv, jakékoliv debatě odargumentovat i čísly, i fakty, že je to cesta zcela jednoznačně správná. A že všechno ostatní je cesta, která vede do pekla pro Českou republiku. My, dámy a pánové, tady nejsme o toho, aby jsme říkali, že Fiala dělá něco špatně. To už všichni vidíte. Všichni to vidíte. Když jsem říkal panu Szijjártovi, že Fiala má approval rating, tedy důvěru lidí kolem 18%, tak on říkal, tak to je na tom podobně jako Biden. A začali jsme se oba dva smát, že to má v podstatě úplně Fiala stejné jako Joe Biden, a že jsou tihleti dva, ani tomu nechci říkat lídři, tihle dva prostě tihle dvě marionety na tom úplně podobně. My, dámy a pánové, tady nejsme o toho, abychom říkali, že Fiala nebo Lipavský nebo Rakušan dělají něco špatně. My jsme tady proto, abychom vám ukázali cestu. My vás nebudeme strašit, my vám chceme dát naději. Naději na to, že Česká republika znovu může být prosperující, bezpečnou a suverénní zemí. My chceme zcela jednoznačně ukončit jakékoliv experimenty s migrací, ať už z východu nebo ze západu. Muslimská migrace ani ukrajinská migrace prostě nemají v České republice prostor a znamenaly by jenom ohrožení naší stability jako takové. Je tady možnost, máme tady otevřené okno. Je tady Viktor Orbán, je tady Robert Fico. V Rakousku velmi brzy vyhraje volby Herbert Kickl. A samozřejmě Srbsko je tradičně naším bratrským státem a pan Vučić, co by prezident Srbska, je podle mého názoru dalším velikým státníkem současné Evropy. Je to na vás, abyste si rozhodli, jestli chcete poslouchat hezké řeči, laciné kritiky toho, že Fiala něco dělá špatně, a nebo jestli chcete konkrétní cestu. My vám ji ukazujeme. A budeme zcela neohroženě ji prosazovat, protože jsem přesvědčen, že to je jediná správná cesta pro Českou republiku. Bylo to úžasné, ta návštěva s panem Szijjártem. Dohodli jsme se na dalším pokračování naší komunikace. Já jsem za to obrovský rád a vřele doporučuji podívat se na jeho rozhovor se CNN Prima News, protože to byl koncert. To byl koncert. Tam vidíte inteligentního politika, skvělého řečníka, který si naprosto snadno poradí s každou tou hloupou otázkou moderátorů, kteří tady prostě předvádějí úplně nekritickou adoraci té modrožluté Ukrajiny v čele se Volodymyrem Zelenským. Já když vidím, že tady dva dny zasedá poslanecká sněmovna a rozhoduje o tom, co je bezpečnostní riziko pro Českou republiku,
tak to, že nám za 8 milionů našich korun, protože každý den zasedání poslanecké sněmovny stojí 4 miliony korun, takže nám za 8 milionů korun někdo na konci odmávne, že bezpečnostním rizikem pro Českou republiku je Rusko, tak to, dámy a pánové, dám teď a tady říkám, že tam ty lidi nemají co dělat. To je naprostá exhibice úplně jejich jenom nějakých politických záměrů a jejich partikulárních cílů. Já jsem tady proto a budu jednoznačně tohle a prosazovat, že politici tam mají být proto, aby prosazovali věci, zákony, předpisy, které budou vám ulehčovat život. A ne se hádat, kdo je z nich větší lump, kdo hůř tady použil nějaké sprosté slovo, nebo kdo víc si nadával a tak a podobně. Tohle je prostě plýtvání, mrhání vašimi penězi. Vašich 8 milionů korun proletělo komínem na to, že se tam 200 lidí hádalo, kdo z nich je větší lump. Nechcete už jednou se rozhodnout proto, že tam chcete mít politiky, kteří budou pracovat pro vás? A ne se tam dohadovat o nesmyslech dva dny? Všichni víme, kdo je největší bezpečnostní riziko pro Českou republiku. Je to zcela jednoznačně vláda Petra Fialy, je to Jana Černochová, je to Vít Rakušan a jsou to další lidé, kteří nás tady neustále se snaží vtahovat blíž a blíž k téhle válce. Na to nepotřebuju dva dny a na to nepotřebuju 8 milionů korun, to vám řeknu teď a tady. Tohle je největší bezpečnostní riziko pro Českou republiku. Rovněž i na tom jsme se shodli s panem ministrem zahraničí Siartem, že představa, že Rusko nějakým způsobem, že oni se o tom bavili s ministry zahraničí a že pan Šikorský a pan Lipavský tam tvrdili, že když Rusko, když padne Ukrajina a Rusko vyhraje v tom vojenském konfliktu, že bude pokračovat dál a že si zvýší svůj apetit a napadne Slovensko, Českou republiku a Maďarsko. A oba dva jsme se tomu jenom usmívali a zvedali obočí, protože prostě takový nesmysl může opravdu napadnout jedině Lipánka. Nikoho jiného. Nebo tu jejich tam skvadru Acuru, která nám sedí ve Strakově akademii. Dámy a pánové, je to nesmysl. Je to strašení lidí. K žádné takové akci nedojde, žádné takové nebezpečí nám nehrozí. Jediné nebezpečí, které nám hrozí, je neustálá kontinuální snaha Jany Černochové a vlády Petra Fialy nás nacpat za každou cenu k nějaké podpoře Ukrajiny. A to už tak daleko, že prostě jsme se stali překupníky zbraní. Já odmítám ponižovat Českou republiku na dílera zbraní a munice. Petr Fiala se rozhodl k naprosto šílenému nápadu, že budeme nakupovat zbraně a munice ze třetích zemí a překupovat to Ukrajině. Tak jestli chcete z České republiky udělat dílera se zbraněmi, tak já tady absolutně ne. To říkám úplně upřímně a mě to uráží. Mě jako občana České republiky to bytostně uráží a bytostně mi to vadí. Česká republika nemá být žádným dílerem se zbraněmi, to tedy ani náhodou. A to, když dnes se bavíme o tom, že se zvažuje nasazení a proniká to do médií nasazení našich vojáků na Ukrajině, tak vám teď a tady garantuju, že je to varianta, kterou už dávno musí probírat. Oni by s tím nikdy nešli na veřejnost, kdyby tuhle variantu už neměli prodiskutovanou a kdyby to nebyla jedna z možností, o které už reálně uvažují. A já vám teď a tady říkám, pojďme prosím konat, než bude pozdě. Drtivá většina válek, drtivá většina světových konfliktů začala tím, že se lidé probudili pozdě. Že namísto toho, aby včas jednali, tak se najednou ta válka rozeběhla a pak už s tím nejde nic dělat, pak už je na všechno pozdě. Jakmile prostě vyletí první raketa, je pozdě. 23.2.2022 se ještě dalo dohodnout vyřešení problému na Donbase mírovou cestou. 24.2. už to bylo vyloučeno. A my jsme ve stejné situaci, dámy a pánové. Já nechci nikoho strašit, ale z mého pohledu, co by z člověka, který prostě jednoznačně lpí na tom, aby Česká republika nebyla vtažena za žádnou cenu do jakéhokoliv válečného konfliktu, tak na vás apeluji, pojďme jednat dřív, než bude pozdě. Protože teď a tady vám říkám, že jestliže by probil ve vládě, tak jakákoliv retorika ve smyslu toho, že se máme připravovat na válku s Ruskem, jakákoliv snaha překupovat zbraně a prodávat je dál na Ukrajinu, jakákoliv další pomoc ve formě zbraní nebo ve formě financí, by byla okamžitě u konce. A říkám vám to jako svůj závazek. A já vás žádám, pojďme prosím jednat. V sobotu se sejdeme na Václavském náměstí, doufám, že nás tam bude co nejvíc.
Budou vystupovat zástupci zemědělců, bude vystupovat pan Václav Vašek, předseda Československého svazu letců, který kritizuje dlouhodobě vládu, a ta vláda v čele s paní Černochovou, co by rezortní šéfkou obrany, se rozhodla pomstit se mu za to tím, že přerušila spolupráci mezi armádou a jeho svazem letců. Člověk, kterého si bytostně vážím, člověk, který si tykal a byl přítelem všech našich slavných hrdinů pilotů z druhé světové války. Bude vystupovat část opozice za SPD, tam bude pan Kobza, pan Foldyna. Přečteme vzkaz pana Zemana, který, pana prezidenta Miloše Zemana, který bohužel nemůže nás navštívit osobně a tím pádem samozřejmě nám jenom posílá vzkaz a podporu, za což jsem velmi rád. Bude tam mnoho dalších zajímavých osobností. Za sport nás přijde pozdravit Vladimír Ružička, kapitán z Nagána. Za uměleckou sféru Petr Zuska, bývalý šéf, umělecký šéf Národního baletu, který složil tu píseň, kterou si můžete u mě na facebookové zdi přehrát a myslím si, že je dokonalá. Někdo k tomu napsal, že je to důstojné navázání na Karla Kryla a já jsem o tom přesvědčen, že tomu tak skutečně je. Karel Kryl byl taky nesnášený tehdejším režimem. Petr Zuska riskuje svoji kariéru jenom proto, aby se postavil za správnou věc. A takový lidé si zaslouží naši plnou podporu. On tam byl od první demonstrace a já si ho hluboce vážím za to, jakým způsobem nebojácně za cenu vlastní osobní oběti je připraven bojovat za svou zem. A já myslím, že přesně takhle bychom se měli chovat, dámy a pánové, všichni. Budete mít možnost podepsat výpověď vládě. Naše vláda připravuje výpověď bez udání důvodu. Tak my chceme dát výpověď i z důvody. Je to samozřejmě formální věc. Neslibuju nikomu, že díky tomu vláda odejde, ale jsem přesvědčen, že je dobře, když občané České republiky dají najevo nespokojenost tím, že jí podepíšou formálně výpověď. Protože je potřeba si uvědomit, že oni jsou naši zaměstnanci, nikoliv my jejich. To my jsme jejich šéfové, my občané České republiky. Nám ta země patří, ne jim. Ta země nepatří Fialovi ani Rakušanovi. A na vteřinu nepatří téhleté vládě. A budete mít možnost podepsat otevřený dopis pro Roberta Fica, který pojedeme příští týden předat osobně na Slovensko do Bratislavy. Protože jsme přesvědčeni, že je nezbytné nenarušovat vztahy mezi Českou republikou a Slovenskem. Věřím, že ten dopis, který předáme panu premiérovi Ficovi, že budete rádi, když pod ním bude i váš podpis. Budete mít příležitost je podepsat u našich petičních stánků, které budou rozmístěny po celém obvodu Václavského náměstí. Já myslím, že je krásné mít svůj podpis na dopise pro Roberta Fica, co říkáte. Dámy a pánové, chtěl bych vás pozvat na to, abyste přišli podpořit na Václavské náměstí svoji zem. Ne Reichla, ne stranu pro. Ale abyste přišli podpořit svoji zem, abyste se přišli postavit za budoucnost svých dětí, abyste se přišli postavit proti proválečné retorice, která je tady dominuje veřejnému prostoru. My chceme mír, my chceme prosperitu, my chceme vlastní středoevropskou cestu a nikoliv cestu 17. spolkové země Německa. Tohle všechno vám nabízíme, ale bez vás to nemůžeme nikdy prosadit. A já pevně doufám, že budete ochotní věnovat jeden den svého času téhle vlasti. Uvědomte si, že lidé, kteří budou stát na tom pódiu, riskují mnoho. Riskují nenávist tohoto režimu, riskují útoky celé Liptarské kavárny, riskují onálepkování ze strany Petra Fialy a Víta Rakušana tím, že jsou nějací proruští štváči. I přesto tam jdou, jsou připraveni dát šanc svoji kariéru, svůj osobní život a postavit se za svou zem. A já pevně doufám, že je odměníte tím, že je přijdete podpořit. Každého jednoho z nás, že se podpoříme navzájem. My budeme vždycky stát na vaší straně a vy víte, že já jezdím po celé zemi a každého, koho mohu, tak se snažím ochránit před tou neuvěřitelnou mašinérií, která se na nás tady vrhá ze strany policie Víta Rakušana. Ne všech policistů, většina policistů jsou naprosto normální kluci a holky, ale bohužel jsou tam i ty týmy, ty politické týmy, které prostě nemají daleko k minulému STB, které jsou v podstatě úplně šílené. A mají pouze politické zadání. Pojďme zase jednou si říct, jeden za všechny a všichni za jednoho. A všichni za naši zem. Všichni za mír. Chystáme krásný happening, na který se těším, kdy dáme prostor ženám.
matkám, babičkám, aby přišli na pódium a krátce pohovořili o tom, že tohle není jejich válka a že nechtějí, aby jejich synové a jejich dcery byly používány k jakémukoliv nátlaku na Rusko, aby byly hnáni do války, která není naše. Válka na Ukrajině nemá s Českou republikou nic společného, dámy a pánové. Myslím, že to je jasná řeč. Já se neschovávám nikdy za žádné výmluvy, neschovávám se za žádné floskule a nebojím se jejich útoku. Určitě zase nějaký přijde po demonstraci, po každé vždycky je to nějaký hon na Reichla, ale já už jsem na to zvyklý, já už tohle zvládnu. Roztáhli jsme spolu v loni káru a teď je na čase ji dotáhnout dál. Jestliže dokážeme zaplnit Václavské náměstí, bude následovat Letná. Pokud ne, nedá se nic dělat. Pak je zřejmé, že tady není dostatečná chuť, dostatečné odhodlání občanů téhle země s tou situací, ve které se nacházíme, něco dělat. A v takové chvíli je zřejmé, že nám Petr Fiala bude vládnout až do roku 2025. Do konce roku 2025. Vy to rozhodnete. Já myslím, že Jana Zvěrtek-Hamplová, Jarda Foldyna, Jirka Kobza, pan Václav Vašek, Vláďa Ružička, Petr Zuska, všichni další, kteří tam budou vystupovat, že dělají všechno, co je v jejich silách. Moje žena strávila stovky hodin na tom, aby připravila tu akci nejlépe, jak umí, a já věřím, že ta akce bude působivá. Nebudu vám zakázovat žádné vlajky, tak jak se někdo vždycky snaží mě vložit do úst. Já jsem nikdy nic nezakazoval. Já jsem vás vždycky o to žádal. A požádám vás znovu. Pokud chcete, vemte si vlajku, jakou chcete. Ale moje žádost je, vemte si vlajku českou, moravskou, slezskou, slovenskou a případně i maďarskou, protože je to stát, který k nám skutečně má blízko a dle slov Petera Szijjártá je připraven s námi velmi úzce spolupracovat. Já jsem deklaroval za sebe to, že pokud strana PRO se dostane do Evropského parlamentu, tak se přidá k frakci, kterou povede strana Fidesz. My věříme, že je to ten skutečně správný směr. Pokud můžete, vemte si tyhle vlajky. Je to vždycky nádherný pohled vidět celé to Václavské náměstí zaplněné českými, moravskými, slezskými, slovenskými vlajkami. Přijedou automobilisté z celé republiky, je to fantasticky skoordinované. Děkuju Láďovi Kytkovi za to, že si to vzal na starost a odvedl na tom také spoustu práce, protože ze všech částí republiky pojedou skupinově automobily s našimi vlajkami a myslím, že to bude nádherný pohled, když se budou sjíždět do Prahy všechny tyhle automobily. Nakonec, dámy a pánové, to rozhodnete vy, občané téhle země, kteří buď už toho máte dost, a chcete se postavit proti dalšímu plundrování své země, a nebo budeme pokorně snášet dál to, co nám tady Petr Fiala, Vít Rakušan a Jana Černochová servírují. Jenom vám chci říci, že pokud se to nepovede, tak ta budoucnost může být jaksi velmi, velmi temná. Je to jednoznačná věc a právě proto vás varuji, jednejme dřív, než bude pozdě. Jsem přesvědčen, že demonstrace mají smysl. Ostatně pan Szijjártó, když jsem mu říkal, on to věděl, že to v sobotu ta demonstrace je, a ptal se mě, kolik lidí přijde, já jsem mu říkal, doufám, že co nejvíc. Že je tady pořád hodně lidí, kteří jsou připraveni se postavit za svou zem. Když jsem mu říkal, že chodí 10 000 lidí, tak tomu ani nechtěl věřit, musel jsem mu ukazovat fotky. Já myslím, že je strašně dobře vidět, že prostě tady děláme společně něco výjimečného. Já bych vás chtěl požádat, abyste u toho nechyběli ani v sobotu, abychom konečně vystavili stopku vládě Petra Fialy a postavili se za svoji krásnou Českou republiku, protože přece si něco tak strašidelného, jako je pětidemoliční vláda, naše úžasná země nezaslouží. Budu se na vás moc těšit, možná, že vás oslovím ještě zítra, snad to stihnu nějakým krátkým apelem, ale tohle bylo takové poslední delší vysílání před naší demonstrací. V sobotu 23. března ve 14 hodin. Opravdu nám Facebook omezuje dosahy. Budu moc rád, když budete tohle vysílání sdílet, aby se dostalo k co největšímu počtu lidí. Budu moc rád, když řeknete svým přátelům, svým kolegům, ať se sami přijedou podívat na ten Václavák, ať si udělají obrázek sami, o co ve skutečnosti jde. Že to nemá s žádnou podporou jiného státu nic společného, že ty vlajky, které tam budou vlád, budou vlajky naše, žádného cizího státu.
Kromě samozřejmě bratrských Slovenska a Maďarska, ale tím chceme dokázat to, že nechceme narušovat vztahy s těmito zeměmi, které jsou pro nás prostě velmi historicky blízké. Nechceme prostě přizvukovat Petrovi Fialovi v tom, aby vyměňoval Slovensko a Maďarsko za Ukrajinu. Ukrajina nám nikdy v ničem nepomohla a nepomůže. Slovensko a Maďarsko je připraveno s námi spolupracovat. Děkuji vám moc za všechno, děkuji všem dobrovolníkům, kteří se podíleli na přípravě celé té akce, děkuji každému, kdo roznesl leták, jeden jediný leták, děkuji každému, kdo sdílel jedno jediné video, jeden jediný příspěvek, děkuji každému, kdo jedním slovem se zmínil o tom, že je tu demonstrace a že je tu šance na pozitivní změnu pro Českou republiku. Každý, kdo má dvě oči a mezi ušima mozek, už dnes vidí, co představuje Petr Fiala pro Českou republiku. Je to naprostá zkáza, ekonomická zkáza, je to zkáza morálky, mravnosti, důstojnosti, kdy už nás, našeho premiéra, nepřijme ani Angola. A já věřím, že Česká republika si zaslouží víc. A pevně doufám, že si to myslíte také a že to přijdete v sobotu vyjádřit na Václavské náměstí. Ještě jedno velké díky všem, obrovské poděkování každému, kdo přispěl svým sebemenším dílem těm, kteří nám poslali jakýkoliv finanční příspěvek, i když to bylo 50 nebo 100 korun. Strašně moc vám za to děkuju. Vážíme si to. Každého příspěvku si vážíme stejně. Někdo může poslat 10 tisíc, 20 tisíc, někdo 50 korun. Ale to, že jste se prostě rozhodli přidat svoji ruku k dílu, je pro nás jasným gestem a jasným důkazem toho, že to s naší zemí myslíte vážně. Mluvit a kritizovat umí každý. Pomoci něco udělat. Přijít na Václavské náměstí umí jenom ten, kdo to myslí skutečně vážně. Velké díky. V sobotu se uvidíme. Doufám, že nám bude přát počasí a že to bude krásný zážitek, tak jako to byl vždy. Samozřejmě po skončení demonstrace budu s vámi na Václavském náměstí a s každým, kdo si bude chtít podat ruku, vyfotit se, budu tam s vámi, stejně jako Jana Zvěrte-Kamplová. Budeme tam na vás čekat, protože vás prostě máme rádi a děláme to kvůli vám a děláme to kvůli svým dětem a kvůli vašim dětem. Hezký zbytek čtvrtku, sdílejte, posílejte, informujte, ať to v sobotu společně zvládneme, protože je to jedna z posledních šancí, jak ukončit hrůzovládu Petra Fialy. Budu se na vás moc těšit. Ať je naše vlast, ať je naše krásná, úžasná Česká republika. V sobotu ve 14 hodin na viděnou. Děkuji vám všem.